Krásný den. Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska vás srdečně vítám u rozhovoru s další skvělou ženou, skvělou solocestovatelkou, jednou z nás, a tou je dneska Jana Procházková. Jana je lektorka němčiny a angličtiny a mimo to také terapeutka a nadšená cestovatelka. Jani, ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Takže já bych jenom chtěla říct, že jsem pro dnešní vysílání vytáhla, dívej, jakou krásnou kartu, která ladí i k těm barvám přírody, podívej. Vidíš jo, tu kartu? Skvělý, ty jsi dneska parádně sladěná i s kartou. Tak, no, všechno tak to bylo tak neplánované. A znamená to ta karta úspěch a sklizeň. Úspěch a sklizeň, taková hojnost. Tak si myslím, že to bude hojné na zážitky z cest. Tak to je moc hezký, to se mi moc líbí a krásný začátek našeho rozhovoru. Jani, já bych rovnou začala tím, že jsme náš rozhovor nazvali terapie solo cestování. Můžeš nám a hlavně ostatním ženám vysvětlit, co zatím vězí, proč terapie solo cestování? Já si totiž myslím jako odjakživa, že když změníš prostředí, odjedeš někam do neznáma a nejlépe sama, tak se ti zbystří smysly a vlastně jsi připravená na cokoliv. Odtáhne tě to pryč od nějakých jakýchkoliv problémů a vlastně jsi víc tady a teď, víš? Já teda jsem za ty roky nastudovala si plno různých terapií i jsem různý jako vyzkoušela osobně. A nejlepší je opravdu zbalit se, koupit tu letenku, i když se bojíš někam jet. Ale když už tu letenku máš a ta letenka stojí nemalý peníz, tak třeba až po několika dnech si uvědomíš, že opravdu někam musíš odletět. A to se mi vlastně stalo poprvé v roce 2012, když jsem dělala ve firmě, kde mě to fakt nebavilo. Mě to tam tak nebavilo, že já už jsem z toho měla nějakou snad neurózu. Jo? To bylo kancel open office, jestli si umíš představit, kde jsem jo, brala moc hovory. Já jsem v takových taky pracovala, neboj. Taky. A to byly hovory z německy mluvících zemí, kde jsem měla dělat technickou podporu pro, jako pro Apple, jo? Pro ty iPhony, iPody, iPady. Já, který nejsou vůbec technický typ, jo? Takže jsem tam tak jako trpěla. A když byla možnost někam vyjet, tak jsem si řekla, já budu muset odjet někam aspoň na 10 dní, úplně pryč, co nejdál vlastně. To byla první cesta a já jsem si tak jako šla po městě v Brně a říkám si, kam já ale pojedu. A teď vidím za výkladem Mauritius. Říkám si, já, ale tak to zní dobře. A teď, abych se z toho nemohla vyvlíknout, tak já jsem v práci si, jak byla přestávka na oběd, jo? Já jsem to měla do města asi 20 minut tramvají. Tak já jsem si zavolala taxíka, který mě odvezl do té cestovky a jsem si ten první v životě tu cestu, to nebyla cestovka, ale to byla agentura. Agentura, která zajišťovala letenky a řekla mě, že teda ano, že když chci jet sama, že mi zajistí letenku a transfer z letiště. Jo? To bylo všechno. Takže jsem řekla, OK, hned jsem to zaplatila a šla jsem zpátky do práce. No a pak jsem si uvědomila, že nemám kufr, že nemám
Ani pas jsem vlastně neměla, ani plavky, jsem neměla nic. Já jsem vlastně nebyla zvyklá nikam jezdit, jenom jako děcko, jo. Takže plavky mi, to jsem si nakupovala. To mi dala, sestřenice mi dala dvoje plavky. Kufr jsem si koupila, no a ještě pas jsem si vyřídila. A letěla jsem, no. A bylo to úplně nové, já jsem vlastně, to byl první let a bylo na těch 12 hodin. Takže já doporučuji úplně první cestu, co nejdál. Těch 12 Tak hodin, to je to tak je parádní ideální. doporučení jít do toho rovnou po hlavě. A Ano. já moc děkuji za ten úvod, protože moc a moc souzním s tím, že vlastně nejen solo cestování, a myslím si, že celkově cestování je prostě obrovská škola osobního rozvoje a vede Tak. nás hodně moc do přítomnosti, do prožívání intenzivní přítomnosti a přítomného okamžiku právě tím, že když jsme někde na cizím místě, v situacích, co jsme nikdy nezažili, na místech, co jsme nezažili, tak opravdu vnímáme a abychom si to užili, tak vlastně i musíme vnímat mnohem víc než v těch situacích běžných, s kterými jsme už komfortní a kterým děláme často tak vyloženě poloautomaticky, ne-li úplně automaticky. Přesně. To se mi na tom hrozně moc líbí. A tvůj první zážitek s bukováním si solo cesty je z mého pohledu docela odvážný. Ale Jo. evidentně to byl začátek něčeho moc pěkného, něčeho, co jsi asi užívala, jak jsme si povídali dřív. A já se tě teď zeptám, jak ses vlastně potom cítila, když jsi to zabukovala a blížila se ta tvoje první cesta, ty vlastně říkáš, že jsi na to vlastně nebyla ani moc připravená. No, bylo to fajn, že já jsem měla v Praze kamarádku, já jsem letěla z Prahy, tak ta šla se mnou na letiště, že jsem ani nevěděla, jak to chodí na letišti, jo. A v té době, to byl rok 2012, to opravdu bylo všechno takové jiné, protože mě překvapilo, že ten na to odbavení, tam byli nějací chlapi na odbavení v těch kukaních na tom letišti a on se pořád díval, kam mám tu letenku, ten úředník a on, to není možné, vy fakt letíte na Mauricius? A jo, a úplně, a já říkám, co je na tom? A tak jsem tam jako přiletěla a já jsem si myslela, že tam nebude moc Čechů v té době. A překvapilo mě, když jsem přišla do hotelu, že za mnou přišel číšník, když byla večeře, a řekl mi, že je tam skupinka Čechů, že mi příště prostře s nimi u stolu. Tak to mě hodně překvapilo. A byl tam vlastně i ten četl zprávy na Nově tenkrát, ten hlavní moderátor zpráv. Tak to byl velký cestovatel, ale velikánský. To jsem pak šla kolem jeho apartmánu a jako šla jsem ho pozdravit, tak mě pozval na sklenku vína a s manželkou mě vyprávěli cestovatelské zážitky. A to mě tak jako nabudilo, že jsem si řekla, že bych chtěla opravdu víc a víc cestovat. Se mi to splnilo, splnilo se mi to vlastně Jsi nedávno. vlastně vydala přes kus země koule, abys tam poznala další Čechy a namotivovala se na další No, cesty. to je to, no, velice zvláštní, no. A hlavně ten jazyk, já jsem se tenkrát učila francouzštinu, tak jsem si to tam mohla krásně procvičit, tam se vlastně mluví francouzsky, že jo. A můžeš Takže nám třeba nazdílet, co se ti na tom Mauriciu nejvíc líbilo, jestli si to ještě pamatuješ? jejde. No, asi ta země těch sedmi barev, šamarel, moc krásné je to tam. A ty velké, obrovské želvy, jo, a vodopády, jo. Všechno krásné. A ty pláže, já jsem si tam vlastně jezdila každý den někam na výlety autobusem. Ale autobusy tam nemají, nebo neměly v té době jízdní řády. A to bylo na tom takové pro mě, to bylo něco nového. Já mám ráda pořádek a řád, jenomže tam čekala jsi na autobus, musela jsi nastoupit a zeptat se řidiči, jestli jede tam, kde chceš. A on řekl ano nebo ne. A když řekl ano, tak si nastoupila. No a já jsem čekala jednou na autobus a přijel taxikář a ptal se, jestli mě může teda mě tam zavést. Já říkám, ne, já čekám na autobus. A on, a tak já tě svezu.
Já říkám, ale já, proč bych platila taxík, když autobus stojí tolik a tolik rupí? A on, tak já tě zavezu za tu částku, co stojí autobus. A já říkám, ale ne, já si počkám. A on tam tak dlouho stál, až mě nabídl, že mě sveze zadarmo. Tak já jsem taky nechtěla. A on, no, taky by když mě se to trochu bojíš. zneklidnilo, teda. Ale on mi řekl, ty se bojíš, že? Když mi někdo řekne, ty se bojíš, tak to jako to. A já říkám, A on, tak si sedni. A tak já jsem si fakt nasedla, protože by mě říkal, že se bojím, že to asi tak bych si řekla, a ne, neunesla. Já se nebojím. A tak já, víš co, já sebou nosím od té doby, měla jsem to tam na té první cestě, fotku matky Míry. Matka Míra, neznáš? Já ji neznám, bohužel. To je Intka, která vlastně, ona hodně je v Německu, nebo cestuje všude možně a ona uděluje lidem takzvaný darshan. To je takové, jak kdyby požehnání nebo světlo, že ti ze života odstraňuje nějaké budoucí překážky. Tak jsem na to u ní byla asi v Německu dvakrát nebo třikrát. Ten obrázek nosím a tomu řidiči jsem to ukázala a on řekl, je, to znám. Tak to mě uklidnilo, takže jsem se nebála. Dovezl mě, kam jsem chtěla a pak mi důrazně řekl, ať s nikým cizím už do auta nesedá. Takže to bylo takové ponaučení. No, měla jsem štěstí na hodného taxikáře. Skvělý, Jani. Už je tohle. Já vidím, že jsi studnice mnoha příběhů a zajímavých zkušeností s cestování. Já se teď kouknu, jestli tady nemáme nějaké dotazy. Vidím, že máme, tak já myslím, že můžeme klidně skočit na ten dotaz, i když to bude trošku jinam než na Mauricius. Nebo takhle, chtěla bys nám ještě něco zajímavého říct z toho Mauriciu, nebo skočíme na dotaz? To nejdůležitější, to stačí, já myslím, že to stačí. Takže to bylo z těch začátků tvého cestování a dotaz se týká teď Azoru, kde, pokud si dobře pamatuju, jsi byla v lednu. A píše nám Martina, že by jí zajímaly Azory, jaké je tam jejich běžné jídlo a jestli je to jiné než na Maltě. Nevím teda, jestli jsi byla i na Maltě, ale pokud si no, to já jsem na Maltě. Srovnat, tak pojďme do toho. No, na Maltě jsem žila asi 6 let, jo. Aha, Tam. Tak to ani nevím ještě. No, tak to je krása. No, u mě to je vždycky tak, že já, když jsem pracovala pro ten Apple, tak moje kolegyně Němka, ona dala taky výpověď a říkala, že má super job na Maltě. A já vždycky, když se nadchnu, tak já vždycky řeknu, jo, já chci taky. To jsem tak řekla ze srandy a ona, tak pojď, já ti pošlu link a zkus to taky. Jak je to No, někdy jednoduché, že? Ale já jsem udělala, mě zavolali z té Malty jako ta Němka z HR, udělala se mnou hodinový rozhovor v němčině a na druhý den mi napsala, že mě bere a že mám týden na rozhodnutí. A teď já jsem měla doma syna, teda ten už měl 18 a teď říkám, ježiš, já ho tady budu muset nechat, teď nevím, jak dlouho tam budu, do čeho jdu, ale tak jsem to vzala. A to jsem netušila, že tam jako tak budu dlouho. Ale Malta má nezdravou, docela nezdravou kuchyni. Tam jsou takové ty pastýci, jo, to z toho listového těsta, takové tučné věci. Ty Azory, tam, kde jsem byla, São Miguel, to jsme byli v oblasti Furnas. To je oblast, to jsou vlastně termální, kde jsou geotermální páry pod zemí. A my jsme si říkali, co to tam je za takové hromádky hliněné. To vypadalo jak krtince, jo? A tam má každá restaurace svůj velký hrnec pod zemí, jo? Kde se vaří specialita kozido. A to je bomba. To je velikánský hrnec, já nevím, kolik litrů teda, obrovský. A on je asi v hloubce metr pod zemí. A to se vystele jí takovými kapustovými listy. Pak se tam dají všechny druhy masa, kuřecí, hovězí, vepřové.
Dá se tam různá zelenina a na to se dají ještě klobásy a zelné listy. A vaří se to asi při 60 stupních 7 hodin. Nedává se tam voda, nic, ani žádné koření, vůbec nic, jenom špetička soli. A představ si, že jak se to tak vaří, tak ta šťáva z těch klobás pronikne do té zeleniny a s tou šťávou z té zeleniny ochucuje to maso, které je až dolů. Jo, mně se Takže normálně zbíhají sliny, jak tady o tom povídá. to, no a chutná to výborně, ale nedá se toho moc sníst, to je strašně sité, Je to si tam neskutečně. sníte. A je to lahodné bez toho koření. Já se tady pohupuju na gymnastickém míči, jo, kdyby jako si někdo Jo, super. říkal, jak se, já sedím na Jezdíš nám gymnastickém míči. krajinou trošku, no. Tak to bylo výborné, mají tam dobré víno. Je to tam, v lednu to tam bylo hodně klidné, málo turistů, tak jsem si to tam užila. A tam za jeden den zažiješ 4 roční období. A Tak na to jsem se zrovna chtěla zeptat, jaké tam bylo počasí. jeden den Jo. mlha, ale třeba za 10 minut už se rozjasnilo. Takže když byla mlha a my jsme čekali, až se nám ukáže jezero, tak jsem si udělala video, kde to jde krásně vidět, jak ta mlha najednou ustupuje a teď se ukazuje to krásné jezero. Takže když vydržíš, tak se dočkáš. Jo, tam nikdy nevíš, co uvidíš. To je perfektní. No. Koukám, že ty máš ráda překvapení, že jdeš ráda do dobrodružství. Tak, no, to mám fakt rád. To mám nějak zakódované. Zakódované to mám, víš, jako Jo. beran. My berani, my Ty jsi jdeme taky po beran, já hlavě. jsem taky beran. Taky, no, tak Tak vítej v vidíš, tak to klubu. znáš. Jo. Jani, to bylo teda letos v lednu. A já vím, že ty z toho v lednu stihla hrozně moc. Co bys nám dál chtěla zazdílet za zkušenosti ze svého lednového cestování? No, já jsem si to nadělila na ten leden tak hodně proto, protože jsem poprvé v životě využila v listopadu, jak jsou ty slevy, Black Friday, ne? Tak všichni kupujou kosmetiky, hadry a já jsem si kupovala letenky. A to se pak vyplatí, jo? Takže jsem uviděla ty Kapverdy, Azory a měla jsem tedy rok dopředu zaplacenou Jamajku. A to jsem měla jet přes někoho, ale nevyšlo to, tak jsem jela nakonec sama na vlastní pěst a tam jsem teda zažila něco, no, ta Jamajka. Ono už to začalo v letadle. Když máš něco takového nepříjemného třeba zažít, tak už se ti objeví taková, jak kdyby předzvěst něčeho, jo? A to začalo v letadle. Hodinu před přistáním si představ, že hlásí pilot, že se omlouvá, ale že nejde ani jeden záchod. A že něco takového ještě za svou kariéru nezažil. On vám to sdělil, A jo, dobrák. že prosí cestující v případě nouze, aby použili láhve od pití. Jo. Ty jo, dobře. Muži, ženy, Takže všichni. tak. No, to byl asi vtip, samozřejmě, že to byl vtip. No, tak jsem tam přiletěla a já jsem si totiž přes Booking objednala sama nějaké ubytování a já jsem nechtěla hotel. Já jsem chtěla někde, kde je hodně přírody, do nějaké džungle, nejlépe někde poblíž hor, že jsem chtěla hlavně ty hory. No a tak jsem si objednala podle recenzí a podle fotek, podle bujné vegetace, takový, já nevím, jak to nazvat, jako soukromá rezidence to byla. A měli tam reference, byly dobré, tak jsem si to zabukovala. No a ten taxikář, když mě vezl z letiště, on to jako nemohl najít, samozřejmě, to je. No, bloudil, až ten majitel té rezidence musel nám jet naproti. No a jaké moje bylo překvapení, že jsem tam sama s tím majitelem vlastně. Já jsem si myslela, že tam budou obsazené víc pokojů. No, ale v lednu tam asi moc lidí nejezdí, nevím. Tak jsem z toho byla překvapená, že jsem tam jenom já a že tam budu pod takovým normálně jakoby dozorem, jo.
Že já jsem si přečetla, že na pláž je to 3 kilometry, že tam jsou obchody, všechno tak jako poblíž. Jsem si myslela, že tam půjdu pěšky a že si půjdu kam chci. Ale ono to jaksi nebylo možné. Protože to vedlo ty cesty takovým klikatým lesem, z každé strany les. A teď jako ten pán říkal, že tam jsou jako divocí psi a že sama bych neměla chodit. Tak on všude chodil se mnou, provedl mě po vesnici. A vždycky, když jsem chtěla jít na pláž nebo kamkoliv, tak mě samozřejmě vezl všude autem a pak ještě pro mě jezdil, jo. Takže jsi měla vlastně takového osobního strážce a průvodce v jednom. Já jsem měla, to byl řidič, jako ano, i snídaně chystal, tedy někdy tam měl kuchařku na pomoc, ale když jsem se chtěla jít podívat do nejbližšího městečka, tak to mě hodně překvapilo. On se mnou poslal zahradníka. Jako, to bylo takové, no. Takže vlastně péče vždy, jako nechtěl tě nechat, nechtěl tě pustit samotnou, prostě. Jo, jo. No, tak hlavně si to všechno naúčtoval, že? Jo, takhle. Bodyguard. A tak to nebyla jenom bodyguarda si naúčtoval. To byl dobrý biznis, OK, no. Dobrý biznismen, no. No, byl z Kanady pán a byl tam půl roku, říkal, že půl roku je na Jamajce a půl roku v Kanadě. Mm-hmm. Tak asi tak, no a bylo to, ale jen jinak to bylo hezké, já jsem se podívala na místa, které jsem si naplánovala. To jsem si zamluvila s agenturama, výlet do hor, ty hory se mi moc líbily, tam mají výbornou kávu, akorát, že se tam nedá chodit moc pěšky. A tam jsou jedno auto za druhé s turisty. Ty dodávky, co tam vozí turisty horách? Do těch hor. I v těch horách jsou auta? Aha. No, to se jede opravdu hodně dlouhou nahoru. A kdyby někdo chtěl jako jít pěšky, tak ano, ale pořád tam jezdí auta. Ta cesta je hodně úzká. A mezi tolika autama se pořád proplétat, to nevím. Jo. Tam určitě jsou nějaké jiné stezky, ale jelikož jsem byla s tou dodávkou, se skupinou, tam byly hodně lidi z Kanady právě, a ze Švýcarska, tak jsem nemohla se trhnout a jít si, jo, nějakou jinou stezkou. Tak jsem se držela skupiny, samozřejmě. Ale moc pěkná příroda, moc, no. Takové zajímavé to bylo. Jo, byla jsem vlastně v bezpečí, ale trošku, jako tam, když jdeš po ulici, tak opravdu tě zastaví asi, nevím, za těch pár metrů několik třeba pět prodejců, kteří ti pořád něco nabízí, víš, a opravdu je to samozřejmě tam tak frekventované v tomhle směru, jo? Protože, abych pravdu řekla, já to nemám moc ráda, tady ty... No, ale jo, ale já to chápu, že oni chtějí prodávat, každý chce prodávat a uživit se. Rozumím, no. Jako mají tam hezké výrobky, ale když už si to jednou koupím a mám to, tak je to nepotřebuju pětkrát asi, že jo? A tak já jsem... I mně už to potom bylo fakt nepříjemné. Když nemůžu dojít ani v klidu z pláže do restaurace, tak já jsem si vymyslela, nebo mě tak napadlo, že když bych chtěla mít trošku klidu od těch prodejců, že na ně začnu mluvit česky. A tak jsem si vymyslela krásnou větu, kterou jsem tak nahlas s radostí říkala. A byla to věta: přeji vám krásný den. A oni jak slyšeli od to žr, tak koukali a teď nevěděli co a šli pryč. Tak to a já jsem to ale myslela upřímně. Přeji vám krásný den, protože si říkám, když budu mluvit svým rodným jazykem, tak mi to dodá sílu. Rodný jazyk ti dá sílu. Jo. Je to parádní tip. Já totiž jsem zjistila, mám podobnou zkušenost jako ty, že i pokud člověk se snaží v tom daném lokálním jazyce nebo v jazyce, co ví, že ti prodavači rozumí, jim říct, že to nepotřebuje nebo nechce nebo prostě něco tím způsobem, tak na to prostě neslyší. Spíš vnímají, že rozumíš a vlastně, že jim jsi schopna rozumět i dál, snaží se víc a víc. Ale jakmile jim něco řekneš jazykem, kterému nerozumí, což pro nás Češky nebo Slovenky je často velmi jednoduché, že jo, tak dají pokoj, no, já to občas taky už používám, když mám tohle plný zuby, to jako přiznávám, no. Super, Jani, to si myslím, že jo. Se může hodit více ženám.
Janě, mně se s tebou hrozně moc povídá. Já vidím, že těch zážitků je na mnohem víc než jeden rozhovor. To už No a já jsem ti uteklo. to říkala dopředu, že nám to uteče rychleji, než si myslíš. A protože budeme muset s tím rozhovorem pomalu skončit, tak se tě chci zeptat. Ty se těch zemí nebo destinací projela už poměrně hodně. Dokázala bys z nich vytáhnout jednu, která si myslíš, nebo klidně i víc, která je pro ženy solo cestovatelky taková nejvstřícnější, nebo kde ti přišlo, že by to pro ženu, která třeba jede poprvé, bylo hodně vhodné zrovna tam začít? Jo, to vím. Tam jsem vlastně začala. No, začala jsem už od prosince, to bylo z těch levných letenek. A to, co se týče bezpečnosti a vstřícnosti a všeho, to je podobné naší mentalitě. A je to Lotyšsko, kde mají krásné lesy a moře a dlouhou pláž. Tam jsem si zajela vlastně z Rigi vlakem asi 20 minut. A tam se chci v létě vrátit. Tam se chci vrátit, tam jsou nádherné lesy a dlouhá pláž. A mají to tam nádherné, mají tam i dobré jídla, všechno perfektní. Takže já bych se asi cpala tady tím směrem. To Lotyšsko, to mě učarovalo. Super, to zní jako parádní tip v podstatě na jednoduché cestování a možnost vlastně flexibilně si využít, co koho zajímá. Podle toho, co říkáš, je tam i pláž, moře, město v dosahu. No a úplně No. nejblíž je Rakousko, tam jak jsou ty jezera, že jo? Tam jsou taky lesy, máme to vlakem, ještě teda nemusíš lítat. Achnze je moje oblíbené, tam jsem byla, tam je Jo, to s moc Rakouskem krásné. já V Tyrolsku. souzním. S Rakouskem já hodně souzním, to je moje srdcovka, vzhledem k tomu, že jsem 9 let žila ve Vídni. Takže já někdy, ale už nedovedu Jo. posoudit, jestli je to tak jednoduché i pro ty ostatní, jako pro mě, že to beru vlastně jako svůj druhý domov, jo, že v Rakousku se cítím opravdu Ano. dobře, takže to určitě doporučuju taky všem ženám. Tak jo, Jani, já moc děkuji za tvoje parádní tipy, Jo, za jo, skvělé povídání. Věřím, že i pro ostatní ženy to bylo inspirativní. Pokud kdokoliv z vás, co nás posloucháte, máte na Janu nějaké další dotazy ohledně jejího cestování, ohledně destinací, které projela, určitě budeme rádi, když se ozvete i po rozhovoru, zodpovíme dotazy i dodatečně. A já teď už Janě moc děkuju, že přijala pozvání na rozhovor. Moc dobře se mi s tebou, Janě, povídalo. Možná vymyslíme Taky. ještě něco dalšího, nějaké pokračování, protože myslím, že máš ženám co říct. A já se budu těšit na další potkávání ve skupině solo cestovatelek. A pro všechny z vás, které nás posloucháte a jste třeba taky ženy, které cestujete, které rády cestujete a někdy cestujete i sami, nebo byste sami rádi cestovali, ale ještě jste se neodhodlali, tak mám nabídku vstupu k nám do skupiny, přidat se ke skupině komunitě solo cestovatelek, což uděláte jednoduše tím, že se přidáte do facebookové skupiny solo cestovatelky. Srdečně vás k nám zvu a budu ráda, když budeme vzájemně sdílet své zážitky a zkušenosti se solo cestováním. Jani, moc ti děkuju, měj se krásně a Taky. i vám všem přeju krásný den. Ahoj! Ahoj, ahoj.